To, že jste udrželi ten vysoký průměr na střelných branek, anebo třetinu a v řadě? Tak důležitý pro nás je v těchto těch utkáních, aby se nikdo nezranil, protože pořád to bereme jako kondiční soustředění. A vystřídali jsme hodně hráčů, zase dneska hráli od začátku ti, co vlastně nehráli minulý zápas. První půli, já si myslím, že jsme hráli velice dobře, byli jsme ofenzivní, druhou půli to trošku tempo upadlo, ale je to asi tou vytížeností hráčů. Na začátku jste mluvil o tom, že chcete zlepšit tu obranu. Tam vidíte nějaké postupné zlepšení? Tak já bych nechtěl mluvit, jestli tam je zlepšení nebo není, protože máme na to ještě v podstatě 4 týdny a pracujeme na tom. Nedostali jsme zatím branku. To je pozitivní, ale uvidíme, máme před sebou ještě dlouhou cestu. Jak jste tady spokojen s průběhem přípravy v Turecku? Tak já jsem spokojený, protože tady máme dobrý počasí. V podstatě trénujeme dvoufázově a máme k tomu úplně všechny podmínky. Jak jsou na tom hráči po zdravotní stránce? Tak po zdravotní stránce se nám to všechno uzdravilo. Nevím, dneska končal, co se mu stalo přesně, ale já pevně věřím, že na konci soustředění budeme úplně všechno v pořádku.